Dámy a pánové. Naším dalším hostem je Petr Menšík. Pan Petr Menšík je kromě jiného nejstarším synem Vladimíra Menšíka. Kromě jiného. Kromě jiného. A jste mu podobnej teda pěkně. Nebo mě se hned vybavuje pan otec, ale na druhou stranu, aby jsme zase z vás nedělali, že jste jenom synem, tak vy nejste jenom synem. Ne, ne. Ale vy jste měl podnik, který se jmenoval v Brně u Vladimíra Menšíka. No. Bar u Vladimíra Menšíka? Kavárna. Kavárna u Vladimíra. No. A už to není? Ne, tak proč 13 ne? Let. No, tak byl jsem tam 13 let, pak to tam začalo růst jak hobby po dešti. Jako konkurence? No, bylo to moc a ty náklady vysoké a už se to nedalo jako utáhnout. No. Tak jste to nechal? Jo. A pak jste dělal něco jiného? No, teď syn můj starší Martin, tak asi před dvoma rokama najednou z ničeho nic se rozhodl, že se bude z Brna, koupil tady u TLČ takový stavení a tak jsme tam spolu sami dva. Já mu dělám takového komorníka, stavím, peru, žehlím, peču, venčím psa. A proč to děláte až tam? Jo, vy tam máte toho syna vlastně. Jo, jo, my jsme tam spolu, jo. My tady máme fotografii, to se podíváme. To je, když si, tak tady je, to je z fotografií pana otce, že jo? No, ale my tady máme, myslím, svadební fotografii s vaší paní maminkou tady, No. No, tak ale vy jste byli vlastně v Praze a pak jste se zase odstěhovali do Brna, že jo? No, my jsme z Brna, maminka. Vy jste ta brněnská část, jo, takzvaně. A tatínek s maminkou se odstěhovali do Brna, tady, do Prahy, tady jsem se narodil. Ano. Táta hrál divadlo, pak chodil i po divadle, že měl osobní volno, takže moc nebýval doma. Ano. No, takže maminka jako po pěti letech, když mu říkala, hele, Laďo, už to mám dost, jako já jsem si to dověděl samozřejmě až jako dospělejší, tak mu vyhrožoval, jak to babi dělají, že se rozvede a tak, a tatínek z toho měl furt srandu, tak ani k soudu nešel, protože myslel, že to je nějaká jenom babská fáma. Jo. No, tak je jako rozvedli v nepřítomnosti. Aha, tak je to lepší, než tam bejt to. Je to pohodlnější. Mám tam nadává ještě na soudkyně. No, nějaký tam. Jo. Řešit a... Takže no, maminka s váma se odstěhovala zase. Zpátky do základního tábora, jo. No a pak jste vídal pana otce? Jo, tak v tom raném dětství, tak prostě maminka nás nechala v tom, jako že se nic nestalo, že táta filmuje, že je tak vytížený, tak jsme se tak vždycky dvakrát do roka přilítl, prolítl Brno, zastavil, zjistil, jak jsme velcí, donesl mě kufr knížek. Aha. No, ale pak až prostě jsem dospíval, tak pak vlastně to začalo takový intenzivnější v těch 14 letech. To už si mě vzal na 14 dní do Luhačovic. Tam mě poprvé seznámil s alkoholem. Jo. Jo. To jsme tak jako Švicu jsme separovali, protože já jsem ještě tehdy nevěděl, že i chlapi mají své dny. Ano. No, táta už jo. Tak jsme si udělali takový separé večírek ve 4 hodiny ráno. Mě poslal na recepci pro cíga. Já jsem ve 14 vypadal na 11. Takže ta Havaj, když mě uviděla na té recepci, a co bys chtěl, synku? Já říkám, dvoje Winstonky. Tak se šla pojat do zrcadla, jestli nespí. Jo. A kdo tě posílá? Já říkám, tatínek. A jak se jmenuje? Já říkám, Menšík. A pan Menšík. No, tak málem mě jí zapálila. Jo. No, to už teda, tak jsem přišel s těma cígama, dopili jsme tu becherovku. A pomalu jste si jako ten školní rok takhle přeříkali. Jo, tak jsme to. A táta říká, hele, teďko, teď dělej všechno po mně. Běž do koupelny, namoč dva ručníky studenou vodou. Jo, tak já jsem namočil, já jsem mu poslouchal, pravda. Aha. Tak jsem, hlehni si vedle mě, tak jsem si lehl, dali jsme si ty ručníky. Na hlavu, na hlavu, čelu. Jo, a táta.
a dělej to po mně. A teď jo, sténal. A říká, dám ti radu, chlapče, do života. V těchto stavech ti nikdo nikdy nepomůže. Vždycky si musíš pomoct sám. Já jsem pana otce teda měl čest poznat a párkrát jsem s ním cestoval a to bylo jako něco, co se nedalo zažít. Myslím si, že nebylo moc herců, kteří něco takového měli, jako to, co měl on. Si pamatuju, v Pohořelicích dokonce nás museli hasiči po žebříku, jsme museli líst do toho kultura jako prvním patrem, jako. Jo? Jako prvním patrem kvůli tomu, že lidi byli dole? No, tak hasiči přistavili ten rumpál. A vy tam vlastně... No, tak on to výborně uměl s lidma a oni ho považovali za jednoho z nich, jo? A o nějaké době oni s Jirkou Slovákem jezdili se Slavkou Budinovou. Ano, ano. Paní Budinová vlastně vykládala, jak se dostala k divadlu a vlastně o divadle. To bylo takový její téma a Jirka Slovák se bavil o babách, ale tatínek o chlastu, takže taky poměrně zajímavý. Lidi to zajímalo. Byl to v podstatě kulturní večer. Jo, jo, jo. Jak to na vás působí, že vidíte v televizi a tak, v různých, vidíte ho pořád, že jo? Je to, člověkovi se vybavují jistý okamžiky ze života. Asi takový nejdojemnější bylo, když jsem se teda, protože ten alkohol, že taky to má nějaký genetický věci, tak a v jednu chvíli se to stal velkým koníčkem, tak jsem se profachčil až do ústavu. Jako na léčení. No a tam jako promítají dneska Dobrý holubí jako v podstatě takovej... Filmy s otcem jako léčebnou metodu? Jako léčebnou proceduru, jo. Tak já jsem seděl hnedka asi po týdnu, díval jsem se na tátu a to víte, jak si vám tam mísí všechny ty vzpomínky, jo, a i u toho pití, a i u toho a tohle. A to bylo takový jako... A i dost silný, no. Silný, to věřím. Pak máte nějakou jedenáctku pojmenovanou po panu otci, že jo? Fotbalovou. No, kluci, jak jsem hrál tu Bolkovku, tak najednou kluci někdy... Už se hrál, ne, že Bolkovku, tam taky máte to jednoduchý, tam kolem toho Brna všechno polívky, anebo menšíka. Prostě. Jo, no a kluci za mnou přišli a to si bych teda říkám, ale tak táta byl v klubu Slavie a tato měl rád fotbal, a já říkám, dobrý, já nejsou proti, ale musí to dávat nějaký smysl. Tak jsme to založili občanské sdružení s Liborem Doškem, jo, s Ríšou Hoškem, který bohužel už není mezi náma, výborný kluk. No a já jsem řekl, hele, půjde to pro děti teda, který trpí taky prostě tím astmatem a tohle, takže my jednou za rok vždycky... Vyberete nějaký peníze? Vykopeme, jo, nějaký peníze a před Vánocem vždycky to nesem do dětské nemocnice a pan primář rozhodne, si z toho udělají nějaký pokojík pro maminku s dítětem, co tam musí, nebo nakoupí nějaký inhalátory a tak, no. A vy ještě hrajete, to už ne? Já furt lítám jak péro. Já nevím. A vy furt hrajete fotbal? Jo. V útoku. No počkejte, v útoku, jako... Ty jsem teda měl... Jako pohybujete se směrem k bráně. No ale strašně rychle. Jo. No fakt. Teď jsem teda měl slabší sezonu, protože jsem si na jaře přerazil 4 žebra. To jsem se omluvil, právě jsem měl přijet na natáčení. A co jste dělal? A tam jedna krasomila měla narozeniny a pozvala mě. Krasomila. Pozvala mě na táborách, ať vemu klofnu a zahraju nějaký klíř. Klofna je kytara, to jo, už jsem pochopil. Kytaru vedneme. My k tomu dáme titulky, když tak. Já tam občas složím nějakou písničku, jo, no prostě. Takže ona vás pozvala, abyste jí zahrál, Krasomile. Ať nějaký tklivý písničky, já hraju hodně smutný. Pardon, kolik slavila Krasomila? 23. 23? Ale byla zadaná, ona tam byla s přítelem. Jo. A no, já jsem si dal 3 větrníky a... Jenom pro fančmekry větrníky, co? Pivo lahvový. No a potřeboval jsem jít do lesa s rumburakem a jo. Tam rozumím. Jo, rozumím. No a nevšiml jsem si, že tam je klacek, já jsem o něho zakopl a dopadl jsem žebrama na tu kládu, jak si sedí u ohně. Jenomže za mnou šel ten její přítel, ten váží 100 kilo a ten dopadl na ten můj hrudníček, jo, prostě. Tak je prdeli. Ale, pane Mečíku, pojďme, já bych jenom ještě na závěr si prošel stručně takový základní slovník, aby jsme se v tom vyznali. Takové věci, co bych měl znát, když bys
jsem přijel do Brna a potřeboval v té hantýrce být orientovaný. Takže Klofna, to už vím, Větrník, no a teď proveďte mě tím, abych tam nevypadal jako blbec, když půjdu do hospody. To já nevím. To mě... je tady Bára, pojďte. Já už mám hotovo. No tak pojďte. Barbora Dokojiva. My si tady probereme jenom takový brněnský speciální hospodský slovník a... Tak abych tam nevypadal jako blbec, když bych byl v Brně. Tak mě to tak nenapadá, mě ty slova padají tak jako do úst, jako když mluvím, jo? Ale jinak jako já nemám ten hantec nějak jako, že bych nějaký... Nastudovaný, že bych jako vám říkal přesně... No dobře, nějaký... a takový teda doporučení jako znalce těch brněnských... Tak nejlepší je, když byste tam přijel, tak mě cinkněte a půjdu s váma, no. No kam bych... No, abyste... Jo, rozumíte. Že půjdu s tlumočníkem. No, ale... no. Že mě to blbce nenapadlo. Petr Menčík. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi po svátcích na shledanou. Přeji hezké Vánoce a v novém roce buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.